Tobi, kde je sloneček? Kde je sloneček? Kde je sloneček? No ukáž. Pápa, ale já nejsem sloneček. Kde je sloneček? Honey. Honey, ukáž, kde je sloneček? Máš, opičku, máš. Pojď. Pojď. Jo. Pojď. Ty si najdeš zase plenku, že? Zase něco jiného. Pojď. Pojď. Mamka tě trápí, že? Mamka tě tak trápí. Jo.